Krásne odpoledne, dámy a pánové, milé deti. Vítame vás pod šapitou cirkusu Josefem Krajem a přejeme vám všem příjemnou zábavu. Připravili jsme si pro vás nový program, ve kterém uvidíte artistické výkony, cvičená zvířátka a po celou dobu vás bude bavit náš klaun Pepino. Děkujeme za návštěvu a zase někdy po čapitou cirkusu Josef Wertheim. Naschledanou!